Ahoj, vítáme vás společně s Peťou u dalšího videa a dneska je Peťovi přesně 5 měsíců a 1 týden, tak jsme se rozhodli, že vám natočíme 5. měsíc s miminkem a hned první, co bych vám chtěla říct, takže jsme byli u paní doktorky a zatím ho teda nevážela, protože jakoby objednaný jsme ještě jako za měsíc, ale jen nám řekla nějaký informace, aby všechno bylo v pořádku, takže jsme se bavili zejména o Vigantolu. Já totiž ani jednomu z kluků Vigantol nedávám, dávám místo toho takhle rybí olej, s tím, že jsem se snažila, aby byl kvalitní, takže jsme vybrali právě tenhle ten od Nutrilite. Oni to jsou teda jakoby kapsle, takže já to vždycky musím rozříznout a dát mu to na lžičku, takže Péťa místo Vigantolu papá právě rybí olej. Další, co vám musím povědět, tak je něco o koupání, protože stále platí, že koupím každý den a koupím v téhle šnaglmaničce. Už jí spatřila, už koupím nožičkama, že by se chtěl koupat. Takže já jsem ji tak jako nevychválila, když byl Péťa menší, ale teďka nám fakt jako vyhovuje hodně. A taky bych vám chtěla říct něco o tom, co Péťa už umí, protože když něco chytí, tak s tím krásně škube, je šikovný, v ruce už si věci podrží. A co dál je super, takže si krásně hrajou s Jiříkem, kdy Jiřík mu půjčuje své hračky, ale nesmí na ně šahat, musí se jenom koukat. Co dál umí, takže se umí smát nahlas a je lechtivý, takže v momentě, kdy ho člověk začne lechtat, tak se začne smát nahlas. Ale já úplně nevím, jestli to předvede Péťa. Předvedeš to? Co Peťu dál baví, tak je koukání se do zrcadla, protože když jdem kolem zrcadla, tak on hnedka se začne na sebe smát, až kubat nožičkama, prostě dívá se, pozná se, takže toho teďka taky hodně baví. A stejně jako většinou dětí v jeho věku ho baví takový to hopsání, házení, má rád blbosti. A co je na tom super, takže to baví i mého manžela, takže teďka neustále spolu blbnou. A ještě vám o nich dvou musím prozradit něco tajného, a to, že když Peťa potřebuje spinkat a nemůže usnout, tak manžel se ho vezme se na ložice a nosí ho a u toho pusinkuje do obličeje. Peťa přizavírá očička tak dlouho, dokud z toho neusne, takže to je naprosto sladký a kouzelný. Další, co jsem vám chtěla říct, takže Peťa se vejde do kočáku i s úsakem. Takže to jsem hrozně moc ráda a já ten kočárek prostě miluju, takže pokud chcete recenzi, tak vám ji moc ráda natočím. Další technická věc, kterou vám chci povědět, tak se týká přebalování a to, že pomalu přicházíme na látkové plinky. Je to zejména kvůli tomu, že Peťa se nám oprudil. A naštěstí už je to lepší, přestali jsme úplně používat vlhčené ubrousky. A poslední, co jsem vám chtěla říct, takže Peťa ještě nemá žádné zoubky. Jiřík už měl zoubky ve 4 měsících, takže čekám, kdy to přijde. Peťa už tak jako opustuje od ruky po kousátka, takže si myslím, že už brzo zoubky budou, ale zatím jsme žádný nenašli. No a takhle by to od nás za 5. měsíc s miminkem bylo všechno. Já se na vás moc těším u 6. hodinku miminka a mějte se zatím hezky. Ahoj! Musíš ukázat, jak máš rád skákání. Musíš ukázat, jak máš rád skákání.